Když si lidé představí milionáře, představí si drahé auto, hodinky nebo třeba dovolenou na Maledivách. Já jsem za poslední roky strávil dost času v zákulisí lidí, co reálně vydělávají miliony korun měsíčně. Sedím s nimi na kolech, řeším jejich biznis a vidím, jak se rozhodují, protože to často rozhoduju s nima. Těch společných rysů jsem však za tu dobu viděl spoustu a 5 z nich ti řeknu dnes v tomto videu. Včetně nějakého závěru, co si z toho vlastně vzít. Ještě než začneme, krátce se představím. Jmenuji se Kuba a v mý hlavní činnosti pomáhám největším online projektům v Česku a na Slovensku vydělávat spoustu peněz. Teď mluvím o lidech, co mají 10 000 až 100 000 sledujících a podle toho vypadají jejich příjmy. Jedním z těchto klientů je například Ondra Koběrský a právě u nich jsem si všiml těch pár věcí, co mají společné. Když jsem připravoval tohle video, tak jsem samozřejmě potřeboval zmínit i to, že sleduju spoustu podcastů těch nejbohatších a neúspěšnějších lidí, jak v Česku, tak samozřejmě ve státech. S Elonem Muskem jsem bohužel zatím neznám. První věc, kterou bych rád zmínil, je rychlost. A nemyslím tím, že jsou hyperaktivní nebo že všechno dělají ve spěchu. Myslím tím rozhodování, věci, na který normální člověk potřebuje den, týden, někdy měsíc přemýšlení. Oni to vyřeší za pár minut. Řekneš jim problém, oni si ho vyslechnou a pak přijde odpověď. Buď ano, nebo striktní ne. Hotovo, jede se dál. A když se nad tím upřímně zamyslíš, nad tím, co tohle rychlost reálně znamená, dojde ti, že to není o tom, že by měli víc informací než ty. Je to jenom o tom, že nečekají, až budou mít 100% jistoty. Rozhodnou se na 80% a prostě jdou. Pokud se to ukáže jako špatné, opraví to za pohybu nebo to úplně zruší. V biznesu je rychlost jeden z nejdůležitějších faktorů a je úplně jedno, jestli jste Elon Musk nebo začínající podnikatel. Věci se musí hýbat. Nemůžete čekat s rozhodnutím, zda zastavit kampaň, kde se pálí 100 000 korun denně na reklamách týden nebo třeba i 2. Prostě si to nemůžete dovolit. Ale rychlost sama o sobě by byla k ničemu, kdyby šla na všechny strany najednou. A tady přichází druhá velmi důležitá věc. Nemají takzvaný Shiny Object Syndrome. Shiny Object Syndrome je, když tě každý nový nápad rozsvítí jako vánoční stromek a ty na něj okamžitě chceš skočit. To může být i to nová apka, nový trh, nová příležitost, co vypadá lákavě. Většina lidí, včetně mě, má hlavu plnou takových nápadů. Lidi, o kterých mluvím, je mají samozřejmě taky. Rozdíl je ale v tom, co s nimi potom udělají. Mají jednu věc, na které stojí jejich celý biznis. A všechno ostatní, co přijde, jde do jedné ze dvou kategorií. Buď to tu hlavní věc posílí a pak to dostane prostor, nebo je to jenom lesklý předmět a pak to nechají být. I kdyby to vypadalo jako příležitost roku. Tahle disciplína je přesně to, co dělá tu rychlost z prvního bodu možnou. Když víš, co je ta tvoje hlavní věc, rozhodování je ku podivu pak snadný. Buď to k té věci patří, to znamená třeba k tomu produktu, nebo ne. A tohle rozhodnutí je velmi důležitý. Můžeš to pak v realitě vidět v tom, že jsou stále v tom stejném biznisu úplně od začátku a jejich úspěch z velké části spočívá v tom, že byli první a hlavně, že vydrželi takovou dobu. Kdybych ti měl dát příklad, tak například Ondra Koběrský, se kterým spolupracuju, má největší Patreon ne proto, že je nejlepší investor, ale protože je dobrý v tom, co dělá, baví ho to a byl mezi prvními a za posledních 6 let nebyl týden, kdyby nevydal YouTube video. A o tom to prostě je. Třetí věc, který jsem si všiml, je přímočarost. Nemají čas na omáčku. Jako absolutně. Takže pokud někdy plánuješ s takovými lidmi pracovat, asi trošku citlivější na tyhle vimy, tak si to prostě a jednoduše neber osobně. Fakt, jako už jsem tím prošel a věř mi, neber si to prostě osobně. Když má normální člověk problém s něčí prací, většinou to zabalí. Ale je to skvělý, jen bych možná zkusil. Chápeš? 10 minut omáčky kolem jedné věty. Lidi, o kterých já tady teď mluvím, tohle nedělají. Řeknou přesně to, co si myslí a většinou bez obalu, což může působit občas docela drsně. Ale je v tom obrovská, ale opravdu obrovská úspora času a i energie, protože víš přesně, na čem jsi a nemusíš dekódovat, co tím kdo myslel. A pokud náhodou nevíš, tak se prostě zeptáš a on ti znova velmi jasně a stručně řekne, co od tebe očekává. A ty bys čekal, že lidi, co takhle přímo mluví o práci, jsou taky úplně bez emocí. A tady přichází věc, která mě osobně překvapila nejvíc. A to nás dostává ke čtvrtý věci tohohle videa. A to je, nejsou to roboti. Viděl jsem od lidí z téhle úrovně i pořádný, ale opravdu pořádný emocionální výlevy. To je frustrace, to je vztek, ale i radost, která byla na vidění úplně otevřená. Takže to není o tom úplně, že by city potlačovaly. I když tak občas působí. Je to upřímně z toho, jak já jsem to vypozoroval, tak je to o tom, na co si je šetří. Drobnosti, co normálního člověka rozhodí na celý den, jim prostě proklouznou bez povšimnutí.
Ale když jde o věc, která má skutečnou váhu v jejich očích, tak tam ty emoce samozřejmě naplno jsou. A tahle myšlenka šetřit si energii na to, co má váhu, mě přivádí k poslední věci, která je vlastně takový shrnutí těch všech předchozích. A to je, že neřeší maličkosti. A myslím tím opravdu doslova. Všichni známe někoho, kdo by byl nepříjemný na servírku v kavárně, že mu nedonesla třeba sojový latte bez mlíka nebo bez brček navíc, který si objednal. Tihle lidi by si toho možná ani nevšimli. Ne proto, že by byli flegmatičtí, ale protože mají v hlavě tak velké věci, že tohle prostě nedosáhne na úroveň, kde by to stálo za to o tom vůbec přemýšlet a dávat tomu nějakou energii navíc. Prostě to za to nestojí. A když se zamyslíš na všechny ty 4 předchozí body a poskládáš je k sobě, dojde ti, že je to vlastně jedna jediná věc. Vědí přesně, na čem záleží. A na ničem jiném se prostě nezdržují. Ani na rozhodování, ani na rozptylování, ani na slovech, ani na emocích, ani na sojovém latte. Takže tohle je 5 věcí, co jsem si všiml. Nejsou to žádný ranní rutiny v 5 hodin, žádný drahý hodinky, žádný studený sprchy, jenom jasnost v tom, co má váhu a disciplína nezdržovat se všem ostatním. Tenhle kanál dělám přesně proto, abych dokumentoval, co se u takových lidí a v takových projektech učím. A co to dělá se mnou. Je nás tady zatím pár desítek. Něco tady spolu stavíme od nuly. A jestli ti tohle video dávalo smysl, budu rád, když dáš pod tímhle videem odběr. Na obrazovce tady máš další video, na které by ses mohl podívat. Vidíme se příště.